počítače nebaví. Tak pojďte dál a vyberte si. Tak už jste si vybrali? Ano, já jsem si vybrala tuhle knížku o Krtečkovi, jak Krtek ke kalhotkám přišel. Nesmějte se, já jsem měla tuhle knížku moc ráda a uměla jsem ji nazpaměť. No tak povídej. Krteček měl se mi moc věcí a neměl jí kandidát. Moc si přál mít nové kalhotky s kapsami, do kterých by se mu všechno vešlo. Myška ho dovedla k poli, kde rostl lem. Tady jsou tvoje kalhotky, řekla myška a poradila mu, co má s rostlinkami dělat. Krteček len zaléval a až doschl sklidila. Žabka mu ho namočila a Krteček ho usušil. Já vím, jak to bylo dál. Částek prodával a Ježíšek rozčesal. Pavoučkové usoukali nitě, mravenečkové utkali plátno, borůvky ho obarvili. Rak plátno nastříhal, rákosníček ušil krásné Krtečkovy kalhotky i s kapsami. Co je to za ptákovinu? Co pak jste viděli nějakého krtka nosit kalhoty? Co pak vůbec nějaký zvíře nosí kalhoty? Ty nám nevěříš? Tak se jí pojď podívat, co všechno zvířata nosí. Klokan slipy nosí slipy. Jeho žena klokanice kratičké má nohavice. Zatokačky, prdeláčky potřebují podlíkačky. A zelené žabky, obtažené kačky. Obsající veverky mají rády boxerky. A chlupaté housenky nejvíc letí na trenky. Malá banda z Číny nosí ráda džíny. Americká lama obléká se do pyžama. Jenom ten náš český pes chodí nahoře i dole bez. Já mám moc rád příběhy z dávných dob a tak bych si chtěl vypůjčit staré řecké báje a pověsti. Ta knížka se ti bude určitě líbit. A jednu pověst si tu hned můžeme zahrát. Theseus byl synem krále z Agea z Aten. Jednou za rok museli Atéňané poslat na Krétu 12 mladíků a 12 dívek, aby se stali potravou pro Minotaura. Minotaurus byla hrozná nestvůra, která žila v bludišti postaveném stavitelem Daidalem. Theseus se rozhodl odplout spolu s 12 mladíky a 12 dívkami na Krétu. Tady se do něj zamilovala Mínova dcera Ariadna. Dala kuklu konití a meč. Theseus cestou bludištěm odvíjel klub konití, aby našel cestu ven. Našel Minotaura a zabil ho. Ariadnou pak utekl z Kréty uprchl. Na cestě domů se zastavili na ostrově Naxu. Tou dobou už Ariadna Thésea omrzela. Jednou v noci, když Ariadna spala, Theseus odplul bez ní. Bohové se na něj velmi rozlobili. Theseus otec si myslel, že jeho syn zemřel a ze žalu skočil do moře. To moře se nyní nazývá Egejské. Já bych si rád půjčil tady ten atlas světa. Cože? Ty nemáš dost učení ve škole? To si budeš ještě doma číst atlas světa? Já bych moc rád věděl, jaké Vánoce mají lidé na celém světě a moc rád bych někdy jel na cestu kolem světa. Tak na cestu kolem světa teď nemáme čas, ale o Vánocích si něco povědět můžeme. A
začneme kde jinde, než na Vánočních ostrovech. Někde uprostřed oceánu je pozemský ráj. Od ledna až do prosince Vánoce tam mají. Každé ráno dobré kávě snídají cukroví, kde schovávají dárky, to se nikdo nedoví. Kdykoliv si pomyslíte, jsou vánoční prázdniny, neznáme testy, zkoušky, vlastivědy, hodiny. Když nás nuda přepadne na ostrově Vánoční, zajdem si k sousedům na ten velikonoční. Stálo by se, že v Anglii nás nemůže nic překvapit, ale o Vánocích se tam dějí věci. Přijďte k nám do Londýna někdy na Vánoce, uvidíte věci, co se dějí pouze jednou v roce. Na náměstí Piccadilly, na mou věru, stojí stromek špičkou dolů. Vím, že teče z dola na vrch, máme na to svědky, z královniny hostiny pozbíráme drobky. Skotové tu na Vánoce rozdávají dárky. Těm, co zlobí, svatý Petr dělá nevyčárky. Jestli mi to nevěříte, utíkejte dom, je to pravda, žádná lež, ať nevací hrom. Nás by ale zajímalo, jak vypadají Vánoce na druhém konci světa. Podívejme se do Austrálie. Já jsem z jižní polokoule přímo z Austrálie, nemáme tam sněhokoule, jenom déšť celý je. Všechno máme obráceně, já jsem prodižnořec, o Vánocích neližuje, máme teď červenec. Nevěříme na Ježíška a na Santa Clause, dárky máme uschované u Blokana v kapse. Když se potom všichni doma z dárky potěšíme, rozběhneme se k moři, do vody skočíme. Tak dostaneme se už konečně nikam, kde je opravdová zima, snad jedině v Grónsku. Přijďte k nám do Grónska, nikdy kolem Vánoc, moc to však nespatříte, máme polární noc. Je to u nás konec světa, chcípl tady pes, stromeček si neuříznem, není tady les. Málo kdy se dostaneme do vysílání, Santa Claus má u nás jenom mezi přistání. Přesto i my oslavíme svaté kouzlo Vánoc, lišky nám tu dávají svatou dobrou noc. Podívejme se teď zpět do Evropy. Jak pak to asi vypadá na jihu Itálie? U nás v městě Palermo Vánoce jsou zadarmo. Náš padrone prstem luskne, celé město rázem stůne. Co si řekne, všechno máme, s nikým se tu nehádáme. Ve městě je klid a řád, zůstane to na pořád. Dejte pokoj bratrům našim, nebo vám ty svátky zruším. Jsou lidé, kteří Vánoce slaví daleko od své původní vlasti. Na Vánoce já se těším velice. Prodám tašky, kundy, slipy, kalhoty i střevíce. Česky už já skoro umím, já pocházím z Vietnamu. Moc se klaním, daně platím, mnoho práce zastanu. Chcete vědět, Češi milí, kam až hledá Ježíšek? Všechny dárky pocházejí z těch asijských vesniček. Podívejme se teď, jak se na Vánoce daří galantním mužům ve Francii. Žádnému zloději z Paříže nechce se na svátky zamříže. Proto se dnes neloupí, každý dárky nagoulí, kolem si jen chodíme, z Eiffelovky hledíme, tváříme se vesele, chováme se zdvořile, je ctí každého muže koupit své dámy růže. Pomoc! Zloděj! Podívejme se za oceán, co se na Vánoce děje v Americe. Mně se líbí v Americe, má to svoje důvody. V New Yorku jsem jako doma, mám tam sochu svobody. O Vánocích na Broadway, když neony zazáří, všem červeným Santa Clausům očička se rozáří. Když si kolou připijeme a mrknem se na display, zjistíme, že svět je prima, very happy a OK. Santa Clause už máme. Teď se půjdeme podívat, co dělá v Rusku děda Mráz. Tam je Moskva, tam je Ural,
čekat, odkud asi letos přijde starý dobrý děda Mráz. Hluboké jsou naše lesy, široká je ruská zem. Děda Mráz už unavený, křižuje jí tam a sem. Tomu ropu, tomu uhlí, tomu staré časy, tomu zbraně, tomu slávu, tomu k volbám hlasu. A když si pak popřejeme štěstí, zdraví, pokoj, vyběhneme na koziště, zahrajeme si hokej. Jsou však na světě země, ve kterých slovo Vánoce neznají. Já jsem chlapec z Iráku, nemám stromek v baráku, protože byl Ježíš žid, na Vánoce máme klid. Neběháme po městě, koupit dárky za 200, koledy si nespíváme, přesto však se rádi máme. Až na těch pár islamistů, dacanů a